Ahoj kabrňáci! Jak vidíte, začíná další díl Vodníka. Dnešní díl vám přináší reportáži jak z konce, tak ze začátku školního roku. V květnu skončil tříletý mezinárodní projekt, který se zabýval rasismem a xenofobií v knížkách pro děti a mládež. Děti z naší školy a z partnerských škol v Německu, Dánsku, Řecku, Slovensku a na Kypru se díky knížkám a práci s nimi seznamovali s tolerancí, potřebou poznávat cizí kultury nebo cizí společnost. Dílčí výstupy z jednotlivých etap projektu se prezentovaly na setkání v jednotlivých partnerských školách. Poslední setkání se závěrečnou ceremonií proběhlo právě v květnu na Kypru. Projekt byl financován z prostředků Evropské unie, program Comenius. A jak zafungoval projekt na naší škole, se podíváme v následujícím minidokumentu, který vznikl jako součást hodnocení projektu. You know, when we was together a few years ago, we used to make them records, they was funky, reach for a Duke and Stick, all that funky stuff. Kind of stuff. Yeah. We need to try to do something like that again. No, we got to do this play, baby. Why don't we just get together and play something and see if it's funky low. Like that? It's kind of low. Because, you know, once you're funky, you're always funky. Mám pro vás jednu jednoduchou otázku. Když jste dělali na projektu o rasismu a xenofobii v literatuře, co jste si z tohohle projektu odnesli pro svůj normální život? Tak přinesli jsme, že nemáme nikoho odsuzovat, když ho pořádně neznáme, a máme nejdřív zjistit, jaké je, než pak ho odsuzovat a vyhánět. Že každý je jiný, takže a může být v hloubi duše úplně jiný, takže je to jedno, jakou má barvu pleti, ale hlavně, co má v srdci. Naučili jsme se, co je to Sokrates, no a... Mně se určitě nejvíc líbila, jak paní čitelka fotila tu knížku tati, co je to rasismus, tak jak to tam všechno vysvětlovali. Hello, I am Míša. Guten Tag, ich heiße Tomáš. Hallo, ich bin Radek. Hello, I am Nadia. Vy jste četli knížku o modrém kocourkovi. Co se v ní vlastně událo? No tak ten modrý kocourek, prostě oni ho neměli rádi, ty ostatní. A tak si našel kamaráda, ten je seznámý s těmi ostatníma. No, jako prostě neměli rádi na něm tu modrou barvu. No, ten jeho kamarád, jak se s ním seznámil jak první, tak on ho chránil a potom jim to říkal a vysvětlil, aby ho přijali k sobě taky do party. On se obarvil uhlím, takže nevěděli, kdo to je, a potom, když přišel déšť, tak mu tu barvu smil. Třeba nemáme podezírat ty druhý kamarády, jako třeba jaký jsou, třeba... že nejsou úplně samý, jako třeba my, ale že mají třeba jinou barvu, takže je nemáme podezírat, jako že jsou jináčí než my. No ještě jsme kreslili kocourka, jak bychom si to taky představovali. No a každý si to nakreslil úplně jinak, takže každý měl jinou představu. No každý jiný, takže na tom nic nezáleží ani. When I look back on my ordinary life, I see so much magic, though I miss it at the time.
Na konci května pronikli páťáci do rakouské kultury. Pro poznání Rakouska využili třídenní cestu po městech, památkách i krásách alpské přírody. Cesta začala po stopách koně z Přešky, spojící České Budějovice a rakouský Linec. Nad Lincem se zastavili v pohádkové jeskyni a pohádkovém městečku plném postav z evropských pohádek. Panilková zmrzlina, mangová a Rafaelo. Děti byly ubytovány na bývalé farmě u vesničky Kinberg. Druhý den strávili prohlídkou i nakupováním ve Štajru a sportovními soutěžemi v přírodě. Poslední den jeli do Alp, kde děti i učitelé čekal výstup na velký krutý kopec, vysoký téměř 2000 metrů. Na vrcholu čekalo ještě množství sněhu, který tam zůstal od zimy. Nakonec se všem domů odjíždělo s těžkým srdcem a Rakousko nechtěli opustit. Asi nejvíce mi líbila ta jeskyně pohádková a tady ty hory. Je to tíhá lézt nahoru, ale zase je tu hezký výhled. Škoda, že se nemůže lézt na ty ledovce, když jsou tak tvrdý. Alpy jsou pro mě zajímavý tím, že je nemáme v České republice.